Takže čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa, je to zase ze hry Happy Wheels. Určitě jste si všimli názvu, zase je tam Gogo, takže v minulém videu to byl Hogi a v tomto videu je Gogo a takže Gogo, Gogoman TV, takže snad tu něco najde i Good Big Fat. Takže vyzkoušíme, co tady máme dělat, či co? Tak to je dost. Jak to, že má plné hvězdičky? Zkusíme tady toto, youtubeři. Au. Takhle. Damn it! Tak, tenhle level nám vůbec nejde. A pardon, co já s tím kolečkem a víte, že se teď nevidíme. Jdeme. Je tam to Alina, tam taky. Ow! What the hell? Takže to se mi vůbec nepodařilo. Snad mě dobře slyšíte, já jsem se teďka hrál s nastavením. V minulých videích mě totiž slyšet dobře nešlo. Ty vole, jsem se zlej docela. Ty vole. Pryč. Čekaj, ať se nabudu. Održíme se od něj. Ty vole, to ne. Tak, teď se nám podařilo se ani do jednoho, hej, já ti na zmrde. Odrazit. Sráčí. Já chci do hlavy, přesně. Máte nějaký ninja, toto. Já mě bodne. Oh my God! Já to mám kulák. Už ne. To si dělal teď. Teď se. Taky. To má. Mně se nelíbí toto hra. Ale baví mě. Takže zkusíme ještě jednou a pak se vrhneme na... Tak toto neplatilo. Se zapomněl. Tak toto taky neplatilo.
jak to schytá. Takže nic. Myslel jsem, že to aspoň vyhrajeme, ale jo. Nevadí. Nebudeme dávat ty anonymity. To je dobrá mapa. Já mám rád, tady ten, ale co tady? Tady tam jde. Já ji viděl. No, a je po mně. To se rok. Kde je ta mina tady, co to bylo? Je to hodí totiž. Ne do mě! Já se tam vyplazím. Ne, teď ne. Jo! No, ještě tak je. Ještě mě tady kutali, že? Já se tak pohnou, tak už nevstanu. No, španí. Ale bych si asi zdomil vás. No, pojďte. To nepřiletíte, co? A je to na mě, ne? Ne. Hej, co to stojí? Ale když to zhoupnu na mě.
zkusíme tu starou babku. Více nejlepší. Tam nemáme nic vidí. To zrovna nebyla. Normálně taková blbost. Je to taká blbost. Ta mapa byla blbost. Udělal jsem to správně? Asi ne. Vozíčkaři se vyhne. To je to špatné. Já už na to zase jedu. Ahoj, Kigo. Ahoj, Kigo. Tomu se nedá vyhnout, hej. Co? Já jsem tam trčela, to se děje. Ještě střel, mi se to líbí. A ukážu vám. Wahoo! Auto dozadu. Tak, a jebem na tento level. Teďka natačím 13 minut. Pedro, jeď opatrně. Nebeská brana, co? Je tady se... Au! No tak zkusíme. Tak. Sorry, Gogo, toto ne. A mého oblíbenou postavíš tu až po... Oh, my leg! Stejně nevíš blbečku. Žiju? Asi ne. Tak když mám hlavu, tak asi už ne, no. Takhle. Zkusíme ještě jednou. Zkusíme dát šipku.
vystřelit, tak už ne. Tak bomba. Šipka. Dáme si poslední level a tímto levelem to ukončíme. Počkej, jaký go. I někdo za mnou normálně co go easy level zkus, dobře. A tenhle je lehký, tak možná co to ještě. No, teď se to popadlo nevydrží, takže to se seká. Takže zkusím menší level. Go. Aha, takže ten poslední, nejlepší jsem si asi nechal nakonec. Zajdeme sem. Pojď, čipy. No, zabije to kolo. Činu. Já se chci vyvědět. Hle, jen tam hle. Čino, co tady? Poraj mi. Já teď nevím, jestli to připíná na toho syna. Z? Ne. Jo, C. Hej, táta se postavil. Táto medvěda, pojď, stávej. No, klíky dozadu. Zkusíme ještě jednou, tohle toho a ale tebe si asi hodíme medvěda. Nemá smysl. No, to je tak. Táta, vždycky se říkalo, jaký táta, taky syn. Táta, syn. Dobře, tak tímhle videem byste se s vámi chtěl rozloučit. Nezapomeňte dát like, jestli se vám líbilo, tak jestli ne, tak dejte dislike. Mějte se u příštího videa a čau.